Dámy a pánové, naším dalším hostem je Štěpán Mareš. Chtěl říct, že to je certifikát k tomu obrazu. Aha, děkuju moc krát, ten je krásný. Stančícího domu z výstavy, ten obraz. To je z výstavy, protože Štěpán Marno, jo. Jmenuje se Dívka s bublinou, se jmenuje. Certifikát o pravosti díla, to je krásný, bez toho dneska to nejde už. No, není to sranda. Není to sranda. On vás už může dneska kopírovat kde kdo. Já vím, no, to právě se ještě stupňuje teď s tou umělou inteligencí. Ale Štěpán Mareš je tady po mnoha letech, jinak kdybyste náhodou nevěděli, má výstavu. Je to ilustrátor, jeden z tvůrců Zeleného Raula, který ho dělal kolik let? 28 let. 28 let reflexu. No, no, no. Každý týden. To je na úrovni hornický práce. To byla hornická práce. Já mám ještě, mám rozdat dárky ještě? Mám ještě no, takový malý dárky? No, my máme svatbu tady dneska. Tak... já právě vím, já jsem si říkal... Chcete si dát dortík? Já bych, mám možná, jo? No, jako, no, jo? Problém. Jinak bych tady byl zbytečnej dneska. No. Jako, vy taky si dáte, Petře, jo? No, já jsem si to chtěl vrýt z domu celý teda, ale... No. Jako ukrojte... Ale jo, my se s Štěpánem vidíme dneska poprý, tak jo, určitě. Ukrojte... Jo, pardon, je pro vidět. Ukrojte Petrovi něco a já si vezmu ten zbytek, jo? Já, to je v pohodě. Nebudem se hádat. A... Nekopte se, já to musím rozdat. Jo, rozdávejte takže, dárky, ale vy to vy si taky dáte dortík? Čekejte, vstupenku do Tančícího domu na výstavu. Aha, děkuju moc krát. Slečno, taky. Wow, volný vstup, no jo. Petr taky. Ježiš, děkuju, to je krásný, děkuju. No tak to děkuju. To tohle asi moje. A chtěl jsem se zeptat, ale vy to dáte si tady taky ještě do... kolečko. U mě je to znáročné. Jedno kolečko pro všechny, takže prosím. A promiňte, já vám o toho nechci kecat. Ne, nekecáte. Poslední dárek, ačkejte, jo, takhle to patří, jo, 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 já už to vím. Jako vy jste ta holka, vy jste holka, že jo, a jste jo, mis. Ano, ano. Tak tady u Větnamců, jsme, ona. Jsem vám koupil takhle. Wow. Hřebínek já jsem kvůli ice cream do a zrcátko, tak si wow. Toho vašte stálo to asi 38 korun, teda 3800 korun. Wow. Ano, ano. Ale to je moc hezky a hodí se to k tomu pěkné. Kabátu. Že jo? No. Myslíte? To se dá dát do té kapsičky. Tam. A chcete ji roztrhnout? Vy nemáte ještě? Já vám ji můžu vzít já vám nožem. Roztrhnu, já to vezmu nožem. Jo, nebo... Vy to máte ještě zašitý? Já odcházím, je to kuchyně. Ne, pořádku. Ne, ale víte, co by mě zajímalo? Jak byste třeba v tomhle kabátě, ano? To by mě opravdu zajímalo, až by to řezala třeba ten dort? Velmi, velmi. Jo, ukažte. Ale nedopovedala jsem to slovo, ako mohlo to být velmi, velmi zlé, ale velmi, velmi... Ne, tak to si dejte tady na stůl, ty svoje proprietky. Jako nezlobte se, já mám ještě jedny jako dárku. Jako, další fakt, várku. Budu zdržovat. Další várku dárku. Já jsem takový Ježíšek, hejte, já tady mám takhle pro vás. Ježíš, vy jste hodné. Mistře pro vás, děkuju jo. Děkuju vám moc krát. Je to nevyšlo váš... to, ale je to radostný. A tady... Tady pro Petra, no to je nádhera. To musím ukázat, jo, já nevím, kde je kamera teďka, která svítí tahle. No tak Petra, je to Petr. Jednoduchý.
Já to kreslil a ono tady se kolečko polámalo tady. No, zrovna, tak jsem už dal, už to nešlo, no, tak se omlouvám. Krásně, děkuju, Štěpáne. Jo, nemáš zač, je brejle, se mě chytili. Nemáš zač, dlužíš mě 250 tisíc. Pořádku. Tak počkejte. Ne, pořádku. Máš teďko, tý svatbě. Teďko, momentík, teďko nám tady Alžběta rozřízne ten dom. Já jim urobím ten první. No. Okay. No, první a druhý. To už. A třetí. Ale nezničte si... Nechcete si to sundat na to? On je funkční, vidíte to ten oblek? On všet... Ale... Jo. Tak to? No mě se neptejte. No ale... Pohodě? To se bude těžko servírovat. Jak to? Já mám na to tohle nabíračku. Tak je to tam taky to větší. Ale... No tak první musíme dát oslavenci. Snad jsem to zvládla, já už to dělej nebudem robiť. Proč ne? Já se bojím. Chtěl mít taky takový dor. Tak on, Štěpán chudák má hlad na to chuť a všechno. Yes. Jenom protože vy se teďko stydíte. Jde to Štěpánovi určitě. Wow, já. Dobré. No. Mm. Bych právě do toho nechtěl kecat, pozdravuje vás Miloš Macourek, no. Jo, děkuju moc krát. Před 23 lety. No, se to nestihl vyřídit. Ne, on už no. Je chudák po smrti. On no. Už lítá. No, ale, no. Tak to děkuju, protože toho já měl moc rád. Tak tady nemáte první várku. Fakt, to je fakt pro mě. To je vaše, no. Jež, a to umíte je, jíst a mluvit zároveň? Umíte jíst a mluvit zároveň? Jasně, jo, to umím, no. Já umím problém. Spoustu věcí mluvit. Tady. Já mám krabičkou dietu teďka, já nemůžu. Tohle je mimo krabičky. Tohle v žádný krabici není, čili se to nepočítá. Já mám známý, ty jedli měsíc krabice a teď mají o kilo víc, hele. Počkajte. Tak. Tam to, teď to padá, tam mě. Jo, to je červ. Ne, to dobrý, je to v pořádku. Nedělejte z toho vědu, je to dort. Je to dort. Masový. No. No tak, Štěpáne, teď máte výstavu, to je krásný vlastně, kde jsou nejenom teda ty vaše kresby, ale i obrazy, že jo, tak dále. Volná tvorba, všechno. Volná tvorba. No. A vy teda potom, co to teďko skončilo na tom Reflexu, tak to děláte na nějakém webu někde, ne? Já to dělám, časopise jiným. Je to v týdeníku Forum, no. Týdeník Forum, no, aha. Tak tam to jako týdně vychází vlastně pokračování. Pokračování. Nebo řekněme volný pokračování. Volný pokračování. Raula. Takže 1421 pokračování v Reflexu bylo a teď už máme 26 nových pokračování. 26 v tom Foru. Takže vlastně akorát se to nesmí jmenovat, nebo nemůže jmenovat. Rál. No, ale vy děláte teda klasickou ilustraci, protože dneska všichni kreslí už na elektronice, že jo? Jasně, klasickou ilustraci, tam je dobrý to, já nevím, jestli to je dobrý, ale já si myslím, že jo. Že, můžu si to jenom za chviličku, já jenom to. Tak. No. No teď na to dostávám chuti já, no. Tak si dejte tady, to je, ne, to... tak konec konců jsem to koupil, tak nebo vlastně to je tvůj dort, jo, proč? Ne, takhle jo, já sakra nemám kapesník. Vy jste kapesník, jo. No ne, na učení jako ty ruky, jo. Jste přines plno dárku, jenom to je důležitý, jste nevzal sebou. Hlavně, že mám v kapse kondomy, no, to je dobrý, že jo. To tam máte z dětství, ne? Jsou no. Vaše. Pak dobrý. Děkuju moc krát. Ale do toho se moc neopřete, no. A to jsou blueberry. No. Tohle vám dám, no. To je největší velikost pro vás. Tohle budete potřebovat. No dívejte, já právě... Jo, my tady dneska jedeme tu podlahu, to už ten kouzelník tady začal, teď jste přišel vy. No já jsem se snažil, jako, s Alžbětou. A proč jsem nedostal to víno? Nebo co to je? No, než musíte sníst ten dort. Jo, ten dort, jo, takhle. No, tak abych se k tomu vrátil. Já vám dám víno. V tom tančícím domě, můžu, nebo jo? Můžete, já přemýšlím o těch kondomech, jestli to nemám dát k dárkům ještě, Petro. Můžete. No, můžu, ale já si to chci rozhodnout, jako abych neudělal blbost nějakou. No, tak tam je volná tvorba, tam jsou komiksy, tam jsou karikatury, a ta volná tvorba,
jsou tam obrazy. Editované limice ke koupi, obrazy, oleje na plátně, akryly na desce, oleje a akryly na desce i na plátně a tak dále. Je to průřez za posledních 33 let mé tvorby, včetně vás, protože já jsem vás mnohokrát kreslil a vy si to určitě pamatujete nebo vzpomenete si. No pamatuju trošku. Jan Kraus a kreslej. Blondýna. Já vás kreslím moc rád. Já jsem vlastně taková součást výuky kreslířů. No ale to ale bezvadná, jako no. Jo, to. Oni, když to vidí, jak hned začnou úplně. Ne, vy jste úžasný člověk. Jako to, pardon. Hezký, jako, no. Hezký člověk jste, ne, jako z pohledu. Já to tak beru, no. Z pohledu karikaturisty jste nádherný člověk, jo. Jako. Vlastně živej, chodící karikatura. Tak ten dort vám nedám a... jako být ženou, tak samozřejmě beru sebe, že jo, to je jako jasný. Ale... Já vím, no a tak vy jste rozvedený, teď jste podruhý nějak šťastně ženatý, že jo? A ne dlouho, co? Ne, já mám přítelkyni. Už si dva roky máte tu přítelkyni. Přítelkyni, no, ale rozvedený teda... No, tak tady moc nemachrujte, no. No. Tak žena říká, no a to... A co ta první žena, ta odešla, jako jo? No říkala, že jde pryč a odešla. Říkala, no. Ona nelhala nikdy, no. No nelhala, fakt, ale říkala, já právě jdu pryč, no. Jo, jo. A vy jste si toho všimnul nějak, nebo jste tomu nevěnoval pozornost? No ono, když vám to někdo říká, tak si to všimnete. Všimnete, jako, hlavně když odejde potom ještě navíc, jo. No. A proč, vy jste ji nebavil, nebo co? No to jsem si všiml, že to, že jsem, jako, že tam je najednou prázdno, je to takový klid. Já vím, ale byl jste zábavnej třeba ty poslední roky? Musíte být zábavnej. Jasně. To, jo. No. A jak jste ji bavil? Se směje. No, on má jiný smysl pro zábavu, jako. To jako je, to je takzvaně kolečku čardáš, no. To. Jo, a pozdravuje ho Martin Hofman. Ho pozdravuje. No jasně, no. Protože Martin Hofman, Iva Janžurová, Eva Hudeček, Vašek Václav Hudeček a Čechomor Karel Hlas, Franta Černý. Já viděl mě zahajovali tu vernisáž. No ale jak jste bavil tu ženu, kdybyste mě řekl. Zhruba. A jsme u toho, já jsem nedržel. No, ženu jsem asi moc nebavil. Asi ne, no tak co by tam dělala? Že by čekala, až uschne? Jste si kreslil, ona seděla a čekala. Ale on hodil brko. A víte, že tak nějak... A ona? Víte, že tak nějak to bylo. Štěpán Mareš! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno, těším se s vámi za týden na Sklenou, buď tady divadle Arka, nebo u televizních obrazovek, ale teď nám ještě zaspívá Zea. Lips without feeling, thoughts without dreaming, I thought I was dreaming. Eyes without seeing, words without meaning. Pain without healing. Oh, I'm saving your arms, cold as your heart. Baby, just hold me, just hold me close, but you don't show me, just show me that I am you only, just hold me close. Lips without feeling, thoughts without dreaming, I thought I was dreaming.
is without she, words without meaning, still playing with your healing. Oh, me, I'm shaving your arms, still cold as your Mám, dámy a pánové, zajímavou otázku. Je tady pan Odvárka? Je. Yeah. Tak to platí. Mějte se krásně.